Zdar, jsme zpátky u Skyrimu. Se chci na něco podívat ještě. Se musím zorientovat. Jsem pařil Borderlands, proč to mám tak... Ne jako nahrávání, spíš tak jen tak. Pro sebe jsem si pařil Borderlands. Zní líp. Co, na něco se chci podívat. Glassbow damage 34. Než se zastaví, zorientuju, to bude něco. Ale já vím, jak to funguje. 33. Co by ne? Ten Glassbow je lepší, ale to máme všechno tematicky řečeno. Glassbow bude moc prodat. Tak, další na řadě, další Stone of Berenzaia. Ingvid. Tak pojď, pojď, pojď. Tada. Tady Dawnstar Sanctuary. Ingvid je tamhle, že máme před sebou.
Shrine of. Sathol. Winterhold. Shrine of Azura. Tamhle to asi jo. Nebo to nevídu. Kudy tudy nahoru do pytle. Myslím, že když jsem tu byl, tak jsem tu byl s koníkem. On to za mě vyšlapal. Neznám. Berem. A, ah, tady je nějaká. To mohla být studnější cesta. Zas než si vzpomenu, kde to je. Nevím, kde přesně jsem. What was that? Dělal Borderlands několik hodin v kuse. A jsem si to takový nějaký ještě nemám ty správný návyky. A navíc jsem slaboučkej jak myš.
se dokážu představit, že získám všechny kameny. Ale potom pro tu korunu finální, kterou musím získat, to bude jiný kafe. To bude samej Falmer. To end this little game. Your kind has no place here. A vidíte, jak jsou slaboučkej. Vidíte sami. Se mi teď nechce dělat celý přezbrojování, když už jsem takhle kousíček od všech kamenů. Mám na sobě těžkou zbroj, takže nejsem tak tichý, jak lehký. Ani to plížení není úplně ideální. Zas. Vidíme, jestli se mi dneska podaří získat alespoň ty kameny v rámci jedné mý sešny. Vás to bude samozřejmě na pár videí, ale mě by to mohlo být na jednu sešnu.
tu dotaz, jestli zase budu dělat tu svoji kuši, jako jsem dělal v předchozím playthrough. Samozřejmě. Je nejlepší střelecká zbraň, takže tu si určitě vytvořím. Dokonce pytle. Ale naštěstí s lukem a šítem. Nebo naštěstí. Možná, že ne úplně naštěstí, ale alespoň ke mně nepoběží mě ostřelovat, ale mě praštit nějakým šíleným mečem. Nejbezpečnější metoda. Mimochodem se postoupili zas. Fuj, to bude zajímavý. Nechci ještě přezbrojovat. Nechci to teď zdržovat. You.
life. Uložit. Hlavně na to nezapomenout. Master dveře. Já na to mám klíč vlastně. To jde asi ven. Ups. Is someone there? No. A tady je. Return to vehicle. Musím se podívat, ke komu se mám vrátit. Vůbec. Takže to je další šutr. Jo, to byly ty. To byl ten kámen, na který jsem koukal tady s ní. Hotovo. Další kámen hotov. A já budu hned pokračovat dál.